Jazykové tornádo, Zituško, bylo krásné. A bude dneska pokračovat jazykové tornádo, anebo s Wendy, anebo s Naděnkou, nebo tak svou Lady. Lady Wendy, to ještě nevíme, protože tady nikdo není. Co jsme předpokládali, jelikož jsou na papíru. Wendy. Nicméně dneska jsme viděli křečka v noční košili a Klasimur je stále někde po své činnosti. Fujky. A mají pěknou zahrádku. To je pravda. Zahrádko. Ty malý ptáčku, měnem open. Teď mě dovolá z čísla Libros poslední tepláky, což je jeho nejnovější telefon. Ano. Jsou tady brýkule. Ty jsi našel telefon? Jo, já jsem měl poudě u někoho a už nevím. Jo. Ještě jenom, jestli potřebuješ, já teď jsem spal. Co potřebuješ? Že jsou tady brýkule. Jaký brýkule? No, že tady tlučou, ale mě to nezbaví. No tak běž do boudy, vole. Když tam ty nějaký... Já nejdu do boudy, mě neubližujou. A co jako mám kámo dělat, když tlučou? Mě to nezajímá. A teď se tlučou. Mě neotravuj takovým pičovým, ať se tlučou, ty vole, jestli to nebaví, tam jsi do vody. Ty jsi tam naposled, všechny klouk, tak ať se tlučou. Kdo se tluče? No, Klára. No co, a s kým? No s kým asi. Já nevím. Se mnou nežije, že jo? S kým? No se mnou nežije, ne? S Jirkou se tluče. Je, s Jirkou. No tak ať se tlučou, co jako? A jdou k ať se tlou k sobě do baráku a hotovo. No. No, dobrý. Tak hodně, že jsi mi to řekl. Dobrou. Píčoviny, vole. Tak se tlučte, vole. Nejenom se tlučou, Librosečku. Nedáme se slouk ještě, ty tady holí a... Chvilku vlastně Kupulation Klárka dělala s tím Martinem, teď vlastně s nějakou s tou starou Ukrajinkou, vole, nebo kdo, všichni se tam mezi sebou kupulujou. Já tam mám jet. Klárka je samozřejmě chlastaná, protože... Maruška vrát peníze, tak, ale my si jdeme svoji politiku, já jsem teď vstal a dám si Thanos a svoji akci a nebudu teď se tady s tím zabývat, ale. Mám tady co? To mám hody. Jsem si je dal, ale jenom dvě, dal jsem si rýži, kuře, polévku na záchlou, jo, a pak tamhle jsem usnul, to se přiznejme, vole, a teď tam pojedu se Klárka s autobusákem Tučou. Ale pak já se nějak podíváme, co myslím ještě s Oželáníkem, protože Oželáník chce se odlíbat, tak bude jenom šatá. Půjdu si dát Trenhouse, dneska speciální jednoručky od největšího po nejmenší a pak vlastně bezčinek na údery a potom ještě nějaké údery kombinace. No a potom uvidíme, že bychom tedy Oželáníkem zajeli se podívat na ty brychule. Klárka autobusák. A myslím si, že Klárka bude v totálním režimu. K.O. Tak já můžu říct, že to je fakt hardcore masakr s činkama. Dám si ještě 3 kola po 3 minutách. Což je klasický zápas s prasetem. Já si nastavím si 3x 3 minuty. To je fakt hardcore. Dal jsem si ještě, vole, speciální techniky. Speciální údery. Pak jsem tady takzvaný malinek, takže jdeš spoutky. 10 vteřin na max, 10 vteřin na max a potom 10 vteřin pauza. Takže... Ale my jedeme opening. Co si o tom myslíš? Nebo ty? Tak lidé, Oželáníkovi jsem se nemohl dovolat a už říkám, pojedu sám a po XT mi napsal na Messenger, jo, takže je v klasickém chaos stavu. Já musím otevřít bránu ručně, protože mi tady vyhořela prodlužka, takže mi vlastně jde filtrace, boxírna, stodola a brána, jo. To jsou malé fink, musíme to nechat opravit. I takové věci se stávají. Ožraník. Ať už je konej piv, ale myslím si, že je v těžkým KO.
Pojď, tady máš kouřit, herče. Herče, můžeš kouřit. Že? Můžeš kouřit. Ahoj. No. Teď je na mě. To jsem se nešlel. Teď je na mě. Ruškovice, Melinkovice, ne, vodka. To jsem neměl právě. Ukaž? A pivo. No jenom pivo jsem měl. A dost? Teď jsem spal. No to je jasný. A dost jsi měl pivo? Já jsem no asi jo, ale jsem přemýšlel. Ale hodně pivo. Když říkal, že jdeš spát, že teď přemýšlej, tak no, jsem byl já jsem se na očku, jsem už trénoval. Já jsem si všim, ty spal, mohle ty říkali, že jdeš spát. Už to nešlo. Taky spát. Tak, ani jsme volali na Liboros, asi přijímá hodina, že tam jsou velký brikule, že Klárka s autobusákem se prostě mlátěj. Zřejmě asi Klárka mu vyčítá tu kočandu, ale teď to je, vole, pičoviny. Kdo neměl Klárku, není vole kozel. Tak, koupím ještě prodlužku, to je první věc. Kde jsem ho měl řet? Já nevím, co to tam měla, ty vole. Konec prodlužky, co mám na filtraci. Mě to bylo, já říkám, co tam smrdí? Mě to bylo vohořatý, mohl se vyhořet. Divný. Je to ten konec úplně zkořatej. Konec zásuvky. Jsi to bouškou nebo to, co? Jo, jo, a jenom obod prostě vyhazuje, takže tam bude, já nevím co. Jenom obod to vyhazuje. Brána, stodola a boustírna. Tak, jdeme Uni a hobby. A potom si dáme hobby a bobby. Rumy a líbačky. A kolu mám chlazenou. Je, to si dám. Je, klinky jsem zapomněl doma. To budete spolu. Vy si to budete vlastně dát do huby a pak si to budete předávat celý vlastně baráky z huby do huby. Co ti to napadá? No to je sráží, já si to dělal. Rikouš, ty by dělal na Facebooku výzvu, to by dneska dělal stream, že oheň do paleťáka. To je Mingos. Čus, je Mingos, no. Ale kdo umřel, prosím tě? Proč? Kde jsi na to přišel? Cože? Kde jsi na to přišel, že neumřel? Volá mi do no. Jo. Říkám, tak to nevím. Aha, no tak jako se Doule vole ti volá, proč se nezvolá mě? Nevím, mě to poslal SMS-ku, je to asi půl hodiny to a před asi pěti minutama mě volal, že zase umřel a říkám, já o ničem nevím, tak proč ti volám, říkám, jestli někdo umřel, tak je někdo večer, že jsi ty? Já jsem živej, tak. Jo, já to vím, to je jasný, protože já jsem dělal na Facebooku ten, že jo, že večer bude stream, ale umřel, ani mě si vůbec znal, tyjo, ten paleťák, jak tady měl ten barák z palet. Já jsem byl asi s náma. A na základě toho skočil do labého syna, utopil se jeho syn. No, jako to neznám, že jo. No, já vím. Jo, tak mu to řekni, vole, aby to věděl první, tak mu to klidně řekni, to je jedno. Jediný, že to napsal, abych mu to řekl, vole, to chápeš to? Já nevím, tak on je potřeba, až jsem dnesko nejdřív. Já říkám, dobrý, tak abych mu zavolal, kdo umřel. Jo, tak. Když to nevím, ne? No a před chvilku bych se volal, ještě nevím, kdo umřel, říkám, nevím, kdo umřel. No a nikdo umřel, já říkám. Ty lidi jsou zvědaví, Doule. Tak mu to ještě tak řekni, jo? Ale. Vyjde mi se dělat, stavím se nějak, až bude to můj čas, stavím se, jo? Dneska ne. Je bingo, čus. To mám z toho zpráv, kdo umřel. To je zajímá, hlavně všichni, vidí, kdo umřel. Se rozšiřuje, ty vlastně no. Je... Zlo, úmrtí a to je to prostě nejvíc prostě lidi chtějí vidět. A my jde opening. Tak lidé, tady bylo na silnici taková deskos, já jsem to otočil, rychle jsem si ji tam uklidil. Takže zřejmě někomu z vleku spadla deska. Ale kdybych to tady vysvětlil močálům, tak já vezmu kárku. Je to taková nějaká, nevím z čeho ten materiál. Čaklíška nebo ten. Nevím. Já ale jako to říká, já počkám. Bude se hodit třeba případně někdy, ne? Dřevo třískalo. Jo. Takže lidé, já bych vzal ještě ty hadrosy zároveň. Jak za prodlužku mám v akci, krásnou, na bubínku. Asi 700, kolik jste má. Já to je 749. Akci. Ale co bychom tady udělali? Já pak vezmu kárku, ještě já si malinko povedu. A já proto zajedu, protože než bych jim to vysvětlil, tak se s tím nebudu trápit. A ty bys mezi tím vlastně jakoby s jítuškou. Takhle říkala, že v žádném případě nebude pít rum. Tak uvidíme. Takže vezmu rum. Uvidíme. A mám kolu. Kolu a mám dvě agrobanky už dobitý. Už pro jítušku jednu a pro blikající tvoji lásku také, která dělá bliky bliky. Jdeš nebo to budeš jíst tady? Ne. Dneska vlastně místo piva budeš si dělat zmrzlinu. No, asi.
Takže to znamená, já vezmu, mám tady dva rumy, vezmu zatím vlastně jenom jeden. Kdyby náhodou jsme jakože neukecali, že by nechtěla, tak já nevím, že bychom to tam hodili do placu. Co? Byla v lednici, kámo, je chlazená. Tak to už tak vypiješ ty, no. Tak budeš mít, vole, to. Suvenýr ode mě. Opičku. Zavírej. Kdo to jede? Čau, Kači, kam jdeš? Pro vodu. Pro jakou vodu? Na benzínku, pro čistou vodu. Jo, já jdu, dáme to, mám takovou schovanou desku. Prý tady se mlátila to, no, a Klárka s autobusákem, jo? Nebo jsme to volal, tak je to dvě hodiny zpátky, jo? No, jo. Jenomže, hele, já ti chci říct pravdu, protože, hele, ta Klárka byla útočná, ona do ní jela. A ona je furt ožralá. Já vím, že močka ještě ožralá, to mi no, nemusí říkat. A, to jsi lepšejší už? Jo, pojď. Mám pozor na auto, ať se nesrazí, jo? Ty jo, že... A že nejdou nějaký chlapy, vlastně ho se vrátí, jo? Guláš? A že nejde nějaký člověk, chlap jako ne ty. A že sotva leseš, protože si máš nohy jak dráty do betonu a že... Ale já to dám. Ale zbytečně, když tam, ať to někdo vezme svou kárku, ne? Jo, ale nevytřískej se ty, Kačenko. Víš, jak to bylo minule s tím autem, ne? No. Nechte mě. Ty bo, teď se to leze, ne? A jde na kola, ne? Jo, to jsem chtěl říct, že tam máš ještě to. To má, no, to je jedno. Ten pytel, to byl dámský hatry, to jsem se díval. Jo. Máš tam nějakou podprsenku, tu si vezmeš ty. Já to zase vezmu já, ale. No to znamená potřebu určitě. Víš, že potřebuješ. To znamená, že budeme se na autobusačku, která prostě, když je ožratá, tak je otravná, agresivní, to všichni víme. Ale autobusa, když je ožratý, tak je agresivní. A zase oni jsou oba ožratý. To je sekec a mazec. Mám tam nějakou písničku. Jo, ty máš baťoch? Ty jsi můj fakt herec baťohem na, no, s chlastem. Říkají mi Reno. Mám na zádech batoh. No, v tom mám rap, ale pivos. K tomu si dám cigaretos, to je rep. A bude zmrzlina, baťoch, piva, cigarety. A pojď, čekám. Dneska jsem si dal zmrzlinu. Myslel jsem si, že se přikreju a dám si na hlavu peřinu. Já myslel, že jsem jel na veterinu. To jsem si myslel taky, ale ve finále se budeš líbat jako za staré časy. Si. Komáři mě žerou, sí. Že po tobě jdou, po prdele. Po mě nejdou. S mojí tuškou. No. Co to bylo ještě za další slova? Rum? Zmrzlina, cigarety, pivo, bato. Z huby jí smrdí jak z popelníku, protože kouří 100 fíků, k tomu cigarety. Ty vole, ty s ní se budu dneska líbat, jako za staré časy. Co to bylo to poslední slovo? Mrzina, cigarety, pivo. A já si dám smradosový pivní hus do huby a k tomu kus jazyka i tušky. Tak, děkuji, potlesk. No, nemáš tam batoh. Kdo se tady pere? Kdo se tady pere? Čau, kdo se tady pere? Kdo se pere? To dělá ta? Kačenka jela na kole pro vodu? Je tady Klárka? Já budu potřebovat Klárku. Mám kárku, potřebuju kárku. Naše se máme jako hazená deska, já po ní zrychle zajdu, nebo ti vysvětlím, že to je, ještě vysvětlím. A je tam kárka z nějaký deska pěkná, nová, někdo to uvízal z vleku. Kdo se tady prál? Klárka se tady prala? No, tím. No, trošičku, malinko se mi roztrhávalo. A že mi kvůli tomu volá, že tak chce perou, ne? A chce perou, no. Ale nebudu si nevědět, jako, no, to jsme nevěděli, že máme specifikovat a nakonec Jirka ještě bude šlo. Jednou se nebere, vybora se, už se mu to nelíbí. Jo, no. A co, budeš li, jo? Budeš li? Ne, Klára se chrápat, ne? Jirka se zachoval jako chlap a budeš šel. Ale dostal se jako chlap a budeš. A co, jsme si se mu řešili, je v kávočku, ne? S chlosta, ne? No. A kdy není? To jsou její boty, ne? Nejsou to její boty? Či to jsou boty? A či to jsou? Či to jsou boty? Co? Asi jo, ne? Jo, zahazovala tady občanky. Jo, to je klasika. To je klasika. Co ti je, jsi v pohodě?
Ale ty jsi tady užila a dělal jsi tady zlepší, říkali, kvůli tomu jsem měl zem před dvěma hodinama. A já jsem se to vysral. Ne. Že jsi tady s ním nějak mlátila? Tak ty jsi se s ním parvil, když pracoval krenku, no tak já chci mám dělat s ním. No tak ty jsi měl taky toho Martina do výkoušeho, to je jedno, ne? Tak jako jo, no. No, to jsou malé věci. Tak nic tak odpočívaj, já myslím, to něco většího. To je mezi váma, takový, víš, interní. Vy jste se už prali kolikrát, víš? Co vás znám, tak se vlastně furt jenom perete. Ježiši, on to nejde zavřít, dobrý. Yes. To mají mezi sebou své hovna. To mají mezi sebou hovna, kdo s tím prcal, když vole, tvojí se... To je jedno, ne? Kdo neměl Klárku, kdo není chlap, Klárku neměl chlap. Ale myslím, že... Božovaníky myslím neměl, že jste to... Je tam Jituška? Proč? Jo, ona se chce líbat s toho Božovaníky. Já dám Jituš, ona tam právě. Jiťo, máme tady, pojď. Budeš pít sám. Máme tady na Božovaníka na chvilku. Já jedu s Klárkou pro desku. Našel jsem takovou krásnou desku. Může k tobě si sednout na chvilku? Počkej. Nebo ne? Víme, že nejsi počuraná. Tak. Já jenom odpočívám. Ale tam máš mokro pod sebou. No, tam máš mokro, všude mokro. To jo, ale... Uj. No. Že tady pršelo. Jo. Budeš tady sedět, nebo jdete dovnitř? Já nejsem, ti říkám, že nejsem poslal. Já vím, co se potom po tebou? Jdete dovnitř? Když jsi jdem dovnitř? Dáš si pan Duláčka jednoho? Jsem pochcená. Co? Nejseš. Dobrý. Nejseš. Hodně. Tak jdete si do baráčku? Ne, já to nebudu pít. Nechceš jednou? Tak on se dá sám, on se musí pokecat. Budete tady nebo tady do baráčku? Já ti přesu parobanky. Mám parobanku dobitou. Jo. Teď pro ní dojdu, já jdu ještě pro desku, ještě mám plno oblečení ho. Chceš si sednout do baráčku? Jdete do baráčku sednout? Tak půjdu do baráčku. Tady žijou komáři. Já potřebuji kafe. Dej si to vezmi. To vajno si vem, to vajno. Jsi obalená komárama? Komáři žijou, komáři svině. Pojď, dáš si cigarety a pojď. To dělají ty vole, to vyhnávají. Ne, jo, vysel se. Ne. A pak když mi usoudíš, čemu ta deska lepší, uvidíš, čemu je dobrá. Určitě se hodí. Ta má hodnotu třeba, já nevím, 500. Jdu pro desku, někomu spadla deska asi z přívěsu, víš? Deska, která se určitě hodí. Tak, ty... Včera mi říkal ten Petl starý, no. A ty asi neznáš toho mladého kluka, taky se Štískem kamarádil. A taky mrzej. Za... Taky mrzej? Z 8 let dostal za... padělání peněz. No tak to hodně to se dává. Za padělání peněz se dává pozor, to je velká sazba. A ten malý chodil taky za Štískem. To se dává velká pozor. Jdete si sednout na postýlku? Já bych tady... dáte si go, pojď si sednout Aleši. Jo, já čekám až to, až tady jako... Pojď, tady máš paní Duláka. Kurva, já si potřebuju dát kafe, tak to vylej, já už to nebudu pít. Chceš jednoho paní Dulínka? Paní Dulínka jednoho na liznutí? Já to nebudu. S kolou, a s kolou? S kolou? A mám ještě tak ještě... A chlazená količka. Na mix. Aleši, pojď toto, nějak tady se zvedeme, já musím do desku. Jiduško, pojďte si sednout, já musím, tady je kelímky, když tak mám ještě jednoho rumíčka, kdyby vám chytalo. Ještě mám jednoho, Božkov mám. Polož to někde. Božkov mám ještě jednoho v autě. A to nějakou udělám. Ta, vem si to, hrníček. Kurva, běž tě do hrníčka. Ne, vem to do ruky. Tohle ne, ty vole. Já jdu pro vranku. Já vím, tak kafe si budeš dělat, no? Tady máš na to tu. A tak kde budete sedět, aby tady se hrozně motáme? Tam, na tom, já jsme tady, vole. Počkej, vole. Dobrý, ale mě tady. A budeš venku nebo vnitř? Nevím. No, aby jsme věděli, kam dát. Tak to rozlej, nalej tam nějaký hrníček. Dej to z rumé, to máš samotný, to dáš, bez kuly. Když tady by ti šmaklo, tak ještě máme jeden, jednoho. Žrádlo mám. Mám ještě jedno, ještě tak rumíčka. Žrádlo mám, ale. Jo. No, ale do skloničky. Tak budete se líbit tady. Co to je? Co to vidí? Už to je bez toho, je to bez kuly, no. Je to bez kuly. Já ještě tak ještě mám jednoho. No. Mám ještě ještě jednoho rumíčka. A kde budete sedět? Duško, já jdu pro tu desku. Já nikde. Bez toho budeš tak stát svou dobu? Než to fakt může stát? Tak půjdem tam si sednout.
To ne, to vychlasli všichni. A jo, to je problém. Ještě jedno, teda Ruma, jo. Chceš se znovu tam k ním? Ani se mi dávej, jako. Já nebudu furt sejít mezi velká. Tak to jsi do baráčku, dáš si kafičko? Dobrý, já potřebuji klid. Já potřebuji provodu a... A tak to nemusí být za minutu, ne? Já jdu pro tu desku a přijdu ještě věci a přijdu ještě paru banku. Mám tam desku, mám tam oblečení a paru banku. Paru banku má jednu dobytou, kdo to chtěl? Jo, já pro to teď dojdu, já jdu teda... Někam jdeš? Tak já jdu pro tu desku a vezmu nějaký oblečení, ještě mám. Kam jdeš tu školu teda, abychom viděli? No prdele. To mě jasný, ale kam přesně? Hezky mluví. To nevadí. Tak budeš tady si sedět někde, nebo? Já tu desku někde ukradne. Ruma už má, no. Je tu desku někde ukradne. Jo. Já mám takovou desku, jsem našel. Máš desku? No. A prosím, taky, a ty Marušku nemáš Rumička? To jsi měla velký důchod, prosím, Rumička si nekoupíš? Neměli slevu. Co? Neměla slevu. Na co? Na Ruma, a protože ona stojí moc peněz. A tak máš dost peněz, nemusíš slevu si dělat. Jednoho Ruma si může koupit, ne Maruška? Nemůžu si koupit Maruška jednoho Ruma z důchodu, když bere. Jo, vlastně. Raketu, co? Pro tři lidi. Důchod? Ne, pro tři lidi na důchod právě. Ruma, a tak se brá včera, ne? Nebo už nic nemáš? Nemáš nic, žádný prachy? No. Ne, to já si na panáka radši jdu. Co? Pamatuješ si jednu věc, ty si to pamatuješ hodně. Ty tu dáš mi panáka. Já jsem měl strach se. Já jsem ti říkal, že to nebude. Kde ta kola? Já si tu kolu vypiju sám. Hele! Tomu máte kolu, ne? Já to... Žu to přikrový. No, ty ne, to mám... Ne, ta hlavu, já nechci, ne? Jo, já myslím, že ty. Ty kopat! No! Měl strašně otočit Zubkovi starým rády. Co? Rády se otočit Zubkovi starým. Teď tě budu nožem třeba, no. Jo, to jo. Jo, to dost. Ale dělá na dráze. Jo. To je dobrý, že dělá na dráze, no. No a tam, takhle, Jitruško, ty jsi tam byla, víš o tom, že jsi tam ležela na hatá? Víš, že jsi tam byla na hatá? Víš o tom, že jsi tam byla na hatá? Nevíš to. A to je jedno. Na co? A víš co, ožraník už chtěl udělat takhle ze zadu. Ale! No. Je pan Přikr poprosil, teď mě poprosil. O co? Že bych mu jedla na pusu. Jedla mu pusu? Jo, jsem neviděl. Jedla mě pusu. Ukaž to ještě jednou. Ty jo, jak jste máte se rádi, vole. On mě to je peklo. Tady je. Jo, už se střízlivý. Jo, jo, to je močka, vy jste se mnou. Už trošku začala střízlivě z Leninka. Jo, už začala říkat, že je ale neví s kým. Už zase je v tom? Jo, prý neví s kým, ale. To říká rád. Ty vole, nestačí dvě děti, opiči. Jo, s tím, s Martinem, vole. Vazal, ale vazal vládne, vazal vládne. Kluci, mě si vás rádi. Takže jsi těhotná, Klárko, jo? Tak jsi takže to řekni na rovinu, jsi těhotná? A ty jsi tady řekla, že seš? Ale to není dobře, aby byla těhotná znovu. Mít tři děti, vole, když víš, jak dvě dopadly. Dobrý. Jo, já nevím, to mám to říct. Jestli je kurva těhotná, tak to je prdeli, vole. No, ale to nebude s Jirkou. No to jo, ale to bude s dítětem, ty vole. Nestačí kurva už dvě děti v hajzlu. No. Chutná ti, víš, činčátko, hrum. Mně jasný, vole. Tomu nechutná, vole. Já mám rum rád, tak nevím. To jo. Ale Jirka říkám, že... A bys nekoupíš, jo? Že nekoupíš, jo? Kdy byli tři dny v polu. Nekoupíš rumal? My to máme, Aleši, my to máme rozpočítaný na cestu do práce. Dneska jsme půjčovali Liborovik, jo. K tomu jsme půjčovali, jo. To mě stačilo 400. Ale jo, ale tak tabák tady... Tomu to nestačilo, hele, to je zase otravu. A Jirko, jak jsme půjčovali, víš? To prostě, to je jako... Ale my to potřebujeme na cestu, my to máme rozpočítaný. To nejsi kolko? Aleši, jo Aleši, já jsem zapomněl. Aleši, já jsem zapomněl. Dan měl takovou, že má pro Hanku peníze, že ji odveze do Chrudimi na soud. Jestli mi to nevadí, jestli tam může jít to mě. Tak se napíš o vinu. Tak jsem ho poslal do prdele, že ty peníze na ten soud mám taky. No.
Že to máme na to fakt rozpočítaný, abychom to měli do práce na to, no. No ještě toho Robina Hrábka. Jo. A Robinu Hrábkovi děkujeme za všechno. Mrzí mě, že jsme si spolu ani nepokecali nic kvůli tý Wendy, vole, a těmhle těm močkám. Ne, nejsem, no. A že můžu ještě chodit. Já z toho, co mi přivez, jsem... Počkej, jdu žele zbukánku, no. Já z toho, co mi přivez, jsem neměl ani tu, protože Wendy, a pak jsme, když to všechno dopila, no, tak jsme jí řekli, nechtěla už bys laskavě jít. Co by? Kolik jsi pochcená, víš o tom? Ne, protože jsi zrovna. Vy jste všichni pochcený tady, vole. Jituška pochcená. Zdravím Hráka. Jituška pochcená. Hlavně nebuďte, hlavně jestli ještě od nás, tak to neštěstí, Klárko. Taky pochcená. Co? Já nevím, jak se to bude řešit. Nejsi si hodná, jo? Myslíš, že to nebojíš? No, bych to tady nebojíš, a jak se to přijde, jsi si hodná? Nedostal jsi? Dlouho. Tak je pěť hodná. Tak je perfektní. Tak uděláme test. Já mám koupit testy, vole. Na co? Myslíš, že hodná nebo ne? Teď to není pravda. Je tě hodná? Minule je, taky říkala, že je tě hodná a dostala k námi. Tak chceš nebo nejsi, to cítíš, ne? Člověk. Dneska to pozná. A není to vidět, není. Aka je se mnou těhotná? Tady už jenom ufoníme. Takže jedeme divadla, ale... To bych musela být. Já jdu po tu desku, jsem tady za 10 minut, 15. To je deska, víš? Takže ten desku už silní se, někoho vypadal z přívěsu. Přívěstí, vybratče. Ti pomoct? Ne! Dávaj, ti se tady vyšel. Bude ona těhotná, já budu. Ty jsi tady teď, tu jsem byla. Já jsem je tady roztrhával teďka s Jirkou. Jirka jako hrdina odešel. Jo, radši útek. Tak mi dáš tečku teda, jsem zhradavý, jak to uděláš. No moje tečku. Jsem 2,5 metru od tebe. Mám, chci vzít dovolenou. Nanko, dej mu tečku. Tak jenom, dívej. Škoda toho Zubka, bychom viděli tu první ránu. Toho starýho. Škoda ho, no, bychom viděli tu první ránu. To byl mrtvý oba dva. Já bych ho sundal na tu první ránu. Cože? Oba dva jsou mrtvý. Zubkovi jsou oba dva. Hej, a ještě jedno se napiju, jak se povidíš. Víme, když jsem říkal. Nesrdně do píče. A mám tě ráda. Já Vinkovou mlátil, že to. No, tak mlátil Moniku. Jo. Tartus mlátil hodně taky. No, já jsem to utáhl. Na dva úta jsem to utáhl. Všichni vždycky od něj vždycky od to nikdy nikdo nevytáhl zakopaný. Protože je obrátil, ale to nedostal, ale takže tak je obvinil z něčeho, pak je zvířezal. Já se utáhl do těch močálů. Ale já to neumím, uvalíš mi. Jakoby přední, tak nikdo nenajde. Počály a prasata, to je jistota. Počály a prasata, to je jistota. Prasatu mne? Někde to bylo, ne? Prasatu. Zomrná, tě musím chválit, ty vejdeš, ty. Ty fakt jedeš, ne? Počály a prasata, jako jediný, ty fakt jedeš, ty. Ne, ale on drahá druhá. Ne, do prasat! Pochvala na vykačenku, jako je Ondru. Ale já tady mám. Už to zbytek trvá. Ondru se už jenom pokusit, aby to bylo kamera. Jo. Vítus, neplákej se. Co, a to dříví celý toto? Říkám, pomoh. Přinesli mi, já s tím, jak jsme na ty brigádě. A se to sděláš, jo? Mám jsem na ty brigádě a... Celá pračka je tam. Vlastně na autobusách, ne? Koleče mám. Koleče mám pračku z ústa. Já je to autobusák, že úplně to... Čemu? Ty máš pračku. Však ji vidíš, ne? No to jsou marošky. Máte nějaký ten škrt? Ty máš celou chatu plnou škrt. Ono má 4 zapalovače, že nemá. Jo.
Ale podobíš dneska nám zapolovač, vole. Já mám. Já vím, vytáhla. Vytáhla si se mnou? Jako košulku, nebo? Tak si běžte pro hodu sami, lidé. My jsme tě neprosili, abyš vytáhla. Mě neprosili, zabijáš. Když se mnou jde, to není problém. Ty to už. Tak se díme jako na televizi tady. Tomáš, to je... To je seriál... Kam říkala, Kovi? Že? Je, blík, že jsi všimla, ty jo. Už tady sedím asi 10 minut. Je. Aleši, ne, to je na pokračování. No to je příběh na velké příběh. Kolečí příběh. Ty to už pojď se sednout. Pojď. Ne, proč? To jsem nechal. Panáka, nechci. Obojek novej. Nechci musím držet. No si píš, ale to je v hodě, holka. Ale to je v hodě. Hoši, dejte. Já už se motám jako kráva. Odejte už. Víš, jak jsi za mě hnusná. Protože já jdu pro vodu, a ty nebudeš mi nadávat benzín pro vodu. A ty jsi malý chlapík. Teď byla pryč a přijela bez vody? S vodou, měla jsem pojít. Ale ještě. Jsme spolu bydlili tři roky, jsme spolu bydlili. Já to nedám. No tak ty pro vodu nechci, když se se vrátil. Ne, taky ne, ale jako... To dává na kole. Já si o to nechci bavit. Ale ještě jde, já umím na kole, já bych si zabil. Já na kole, jo. Ty byli spolu furt, on ho učil bojovat. On má pět dětí, to ví. Nejstaršího syna, to byli nejlepší kamarádi. To byli nejlepší partáci. A ty jsi ještě hodná, tady. Prostě, já vidíš, že mě... Ne, znám, já znám celou rodinu. Já vím, vole, já znám celou rodinu. Já znám celou rodinu. A to je kurva léta. Já ho znám od Tiska, když jsem chodil. On mě měl rád hodně. Tak jsi ještě hodná, teď. A co to je? Já nevím, že jsi... Kolik udělá dneska kotku? Dneska? No jako hala, Honka jako s ním chodit, že moc nechtěla. Jak je to možný? Proč nechtěla? Jako Pepa nebyl špatný, já ho měl rád, já měl Pepu rád, já mám Pepu rád. Já jsem ho potkal tady na mostě, tady na mostě ho potkal, je to týden. Ale já hojí to, jak se má. Ty jsi už o tom hodně. Já nevím, co jsem znám, tak se mám. Já jsem povědám, jak se mám. Ty děti, je, neke. Byl mladší než já. Nekecal náhodou? Nekecal, už je to byl mladší, jo. Necelý 40 let. Já už budu těhotnej taky. Necelý 40 let. Já nějak Hanka. Já si jsem 8-37. Jak se máš? Mám, už je dobrý. Tenhle týden to bylo třeba týden, bo já nevím. Já se narodí. Já jsem nějaký borže. Já se narodí se týden. No, ale kdyby to byla fáma, ale tohle tu zimno vidíme, byla by to ne. Jo, že je to dobrý, já pamatuji, že máš jakbo. Já jezdím dělat do Prahy, dneska mám ono, to na to mě říkal. On tam jezdil, já jsem to taky říkal. On tam jezdil na vykopávky, na archeologii. No, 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 kamínky hledat, bude. On to dělal, když jsme bydleli u nejspěšního ubytovně. Tenhle týden se jsme, ale on tam dělal skoro 3 roky. Jo, až to těch měsíc, nevíte, ale tam vole žádný klidně. Tam dělal, 3 roky tam dělal. A moc jí doby to je rok a půl, jo. On tam 2,5, ne 7,3 roky tam dělal. Já si ještě hodná, tak já si ještě hodná, tak já si ještě hodná. No, a jestli to bude vůbec, já se tomu hodně, já prostě tohle, dokud uvidím partia, tak tomu nevěřím, tak tomu nevěřím, dokud uvidím partia, tak tomu nevěřím. Ale tomu věřím, že ten opravdu, že jste to nevěřím. Jo, počkej! Dokud neuvidím partia, tak tomu nevěřím. Tady, počkej, tady mezi Boudama, že jste UFO. Jo? Zítra tady budou, 8:00. Martinského času. To už jsem dávno důl. Jakým časem, že já jsem těhotná? To tady budeš čekat. Kurva jsem byla. A s kým jsi těhotná? Kurva jsem byla a kurva jsem pořád, no. Že? No, to je celý. To je celý, jo. To je jenom můj jdu v tom jako nevidím, ty jo. To je příběh, který jsem ještě nevěděl. Jak se to jmenuje? To je příběh. To je, no. To už je hodně smutný. A tak třeba jako to. Jak to bude vychovávat. Ale já bych to ukončil. Zítra v 8 ráno. Jedině dárce. No,
8 ráno, svědě ufony. Ufony. A sem, hele, tady mají úplně v plácek. Tady to na městí, co je akorát. Akorát musíme odklidit tu kozu. Akorát musíme odklidit tu kozu, aby mohli přistát. A je to jasný. Přistanou a vlastně půjdou hnedka za Klárkou. Jo? Ta hodně já pak už... A pak se jenom, a pak jenom, pak ani jsem nepřistal, pak jenom vidíš to světlo a... No. Tady už nic jiného nezbývá, ale. Takže ti nevadilo. Jak to jsem ti vzal někde, tam jsem nepoložil. Ne, dobrý, já ti nechám. Nedám, tady ne. A řekneš pravdu. Řekni pravdu už konečně. A řekneš pravdu, tak ať já si pravdu. Ona je s tím dezertýrem, jak se jmenuje, Martinem. A mě dáš? Já ti řeknu pravdu. Chci si po mě. A ty řekneš pravdu? Ale škoda. Ale to bych vyprášel za bytá. Prostě já se jde za napiju. Ale já nepiju. Ale já vždycky sem přijdu. Ale já ti pravdu řeknu. Máš chodit s kartolem. Ale já ti pravdu řeknu. Jo, až to těšíš měsíčně, máš chodit s kartolem. Prosím tě, jsem to zase chyt, ty vole. Kartolem. Jsem to chyt zase, vole. Já jsem chytil zubní dentální kartáček. Neuhnu. Na pěti kolí. Až mi řekneš všechno. Odej nechal kameru. Ne. Libros to vyučit. Až mi řekneš jmenovaný slova polud. Ne, ty ne. Já vím, že jo. Jmenoval jsem Milan. Milan je s někým. Takže to ti to cigaretu dám. Milan je s někým. Jmenoval jsem Milan. S někým. A někým jeho sterým to bylo. Ty vole, ti už cigaretu dám. Tady zatím dám cigol. Takže jmenovaný slova pomlu. Jmenoval jsem Milan. Ale jak je dobré. Agor. A mě dáš taky. Pojížíš. Ale já ti řeknu brzy. Počkej, tak já chci vědět. Vím, že jsem pojížděl. Těžší to dělám, hodně těžký to dělám, jo? Bude to hodně těžký. Pod. Dikdy digitálky, vole, ty to brát, vole. Neříkej to, ty jo. Ty. Pod nic není. Ne, tak počkej, no vidíš to. Dikta. Tak mi řekni, jo. Dikta, je měký, ne, jo. Hrdý, vole. Hodo. Dikdy ridity, ne? No, víme, to je vymnované. A brzy jazyk navzír, nazývá, nazývá, to růzíně. Nekouzej mě. Ty. Kouzáš, do trika, který se vyhodně peněz. Hele, tak poml. Pojď doma, poml. Nekousej mě. Mílice. Mílice. Patro. Myslivec. Mílice se ustali jenom řekli. Myslivec. Mílice tam je, ale nebo kam to pojď. Myslí. Myš, tam asi bude ne. Myslí. Mílice. Až to řekneš, bohužel. To je zkrácený hodně. Omyl. Omyl. Ten já nebyl v životě můj omyl. A je to omyl, a je to tvůj omyl stále. Jo. Ale pozor umyl. Brzy jazyk nazývá. To není pozor. Říkal jsi pozor. Že jo, to je pozor. Zima, nebo ne. Brzy jazyk Narývat se, ne, nazývat se. Nazývat. Růzíně. Růzíně. A pobl. A to je, počkej, pozor říkala. Ano, pozor. A teď pomíš. Pobl. No pobl. Tak jedu pobl. No, ne, no, pozor. Nevře, tak si říče, ty pozor. Pousej mě, prosím tě. Už máš chybu. Jo, to máš. Vy být příbytek, nábytek, dobytek, obyčej, bystrý byl na kobyla. Dobytek je tady. Ano, ale víš. Dobro. Ty to umíš, tak jsme se to střílali. Počkej, tak pozor, já to si slyšel. A polo? Lito myšlo? No. Jo. Nejemné, vole, já jsem pak je tam, pivo, to není vodní, vole. Tak povídej, no, polo, pojď polo. Líl.
celý to myšlel. Milan do celý je. Litý, slitý. Slitý. Tak mi to nevíš. Jo? Losos, to není jít. Losos je dobrý. Ty myslím, ty máš ti dárom muset. Ať to byla jako abrčka, když už bylo tak škoda. No tak ona si tak pamatuje. Jako nevysvět Pepu. Je to hrobný. Řekni, počkej, dáme to lehký. Dáme to lehký. Ale já se jí nehle, jako radši tohle tom. No klavať neuvidím parte. Vyjmenovaná slova po B. No? Ne, nech se hem. Ale, počkej. Jako tak dvojku už poznám, a? Slabou dvojku už poznám, a? Dobytek obyt. Obytný barák. Já jsem z toho zmatený, tak taky už poznám. No, tak je tam přívěs. Přívěs. Já se potřebuji tady normálně. To není možný. Náhle mám cigáru, prosím, dělej se srát. A tam je ještě? A já za to úplně nedostanu. Obe? Máš vůbec jedno. Ne, vůbec. A já za to úplně nedostanu, jo. Aleši, ale já za to úplně nedostanu. Poslouchaj mě. Vy píští bytek na bytek, dobytek obyčej, by si vybrali na kobela pít. Umí. No tak, kamelka je, co? Jeden bod a pětkrát pět. To nemá normálně. A kolik je pětkrát pět? 27. 25. A sedmkrát pět? Není, 27. A sedmkrát sedm? Že mu vodu nebojíte. A sedmkrát sedm? A to je čistá voda. Neříkej. Kolu máš tu. Hele, tam je kola. Tady je kola. Hej, Kláro. Tak to dále přímo do toho. Sedmkrát sedm? Tady to přímo do toho. Je dobrý, tak končíme už. A osmkrát. Sedmkrát sedm je 47. A je to. Počkej. Tak jdeme, jo? A je to. A jdeme na to. 4 na druhou. No, jak ti to řeknu, ne? 4 na druhou, to máš ještě 2x2. To je 16. Co se říkáš, když to víš? No, mě to jsem nebyl. 4 na druhou, 16. Jo, a 16 na druhou? Jo, to je hodně 16. 16 je hodně. Nech toho, furt se podívej, balíš to, já nejsem deka. 16. A to není dobře, ale. To, no, jsem to zapomněl, nemáš se po mně. Zapál si to, ty oči to zapál. Kolik ještě nás vyhádíš? Nech to! Zapál mi to, protože tady vodě. A neválej se po mně, kolika tě mám říkat. A nech si můžu hlíko. Já nevím, to nemůžu hlavit teda. Tady. Ty jsi po ně hlíko. Já nevím. Já jsem rozuměl, že jsem hlíko. Ty vole, ty mi to ani nezapálím. Klárko, Kláro. Ne, na ní už. Oni mi nepopalo. Počkej, já jsem se chtěl zeptat. A 14krát děleno, ano. Něčím. A co je v závorce? Něčím, vychází týden. A co je v závorce? To jsou rovnice. A co je v závorce? Je tam ještě to 14krát v závorce, no, anebo je tam už 14krát a pak je ta závorka. Nebo si třeba jít tu jídlo sednout, kurva. Já, dobrý, 14krát. A musíme je vezít v té čízovně. To máš tu spíru. 14krát dvouma. 14krát děleno dvouma. 14 děleno dvouma. No tak kolik, 14 děleno dvouma. Pojď, tak je to těžký. Buď je sicha. Pojď, 14 dělali dvouma. Nevím, než jsem byl ty. Sedu. A zlomky? Nevím. Tak ty vůbec nevím. Počkej, to nevím, ty vám. Počkej, tak jako to nevím, 14 dělali. Ale vím. Tak počkej, 2x7 je kolik? Tak to vím. No, kolik? No, kolik? Dvakrát sedm. Mám žily. No, dvakrát sedm je kolik? Neříkej to!
Dobrý, tak dvakrát 8. Tak dvakrát 8. Dvakrát 8. Já řeším zlomky, já jsem neuměla zlomky. Jaký zlomky? Stav to mě, poseru už. Tak co? Papír, tušku a uděláme zlomky. Hele, tak kolik je A plus B? Rovná se? Zlomek, jak se říká. Víte, to dobrá věta. Ale jsem druhou. Bejr! To je bejr! Jo, ty gorová věta! A jo, to je dobré! Ale jsi na druhou, to je bejr! Hele, jako to bude A plus B. No má, protože tam mám tlak. A já nemám tlak, asi se podívej. Nemá žádný tlak asi. Nemá se podřezávat. Podřezává se. Pojďte žíly. Musíš mít tlak. Nemám. Málo tlaku. Potřebuji tlak. Počkej, tak to, tak pojďme něco jiného. Tak pojďme úplně. Kde je pís? Dáme? Já jsem prostě byla, ale prostě, jak jsem byla na základní škole. Počkej, ty můžeš mi doucha, neslyším. Tak, tak, nejš, nejš, tak, tak to je mi líto, že jsem z toho moc neučila. Já taky ne. I co jsem já měl? Samý pětky. Jo, z matematiky ze pětky. Samý pětky. Matematiku jsem měl to? Fyziku? Fyzika mě ne. A chemie byla pohodě. A já to přiznám. No. Pro mě byla, pro mě byla nejhorší věc chemie. Ty vole, bůra. Za faj. Fyzika, matika, já byl za faj v chemie, pro mě byla za faj, protože ta chemie byla hodina volná. A pak byla chemie. A já přišel už, já jsem šel do hospody, že už na tobě mluví. No, no, já jsem šel. Poslouchaj mě! Jo, dobrý, jak povíde. Já jsem šel na obor maturitou. Když to řekla učitelka, moje přední učitelka. Já to vím. Jestli to uděláš, tak já bych věci po celé škole v Angle. A byli tam, viď? Byli. Já to stejně neudělal. Ale udělal jsem spodně. Byla šau aspoň? Češtiny jsem to udělal. Jsem motáž, jsem motáž, když sedí. No, ale už zrát na každý den. A ona se motá, když sedí? Já vím. Jo, ne. Ona se takhle motá jenom tady. Já si tě nezakoukám, to by bylo lepší. Ne, já můžu ti něco říct. A mě říká oželní. Můžu ti něco říct. Nepovídej, no. Kotle neumím fáru. Jo, to nejde. Ona si tu, tu dítě nezakoukám. A dítě není těhotná snad, ne? Ne, ona má dítě. Jirkou. Jirkou. Jo, to má. Já vím, že má. To máš děti dvě, ne? Jo. Jirka je jenom má jednu. No, má růže. To je jedno, neřešte toho, to už to je. Hlavně, nebuď těhotná tady. Tak jo. A zas je. A já tomu nevěřím. No, určitě, vole. Já jsem si nikdy nevěděl. Ty bys nemohl vzát vůbec vůbec to. Ale vždycky se to týkalo jenom mě samotnému. Rozumíš? Kačenko, zvládnu bych dělat pohyby. Že bych je ukrádal. Řekni, jestli ho nebo tohle to jsem nikdy nedal. To mě ponižuješ. Takže bys to nezval. Když bys to udělal, tak maximálně jsem přikryl. Ne, jsem já. Přikryl, no, a šel spázl. Hele, ty mě furt prostě jen ne. Ošává tě má na tebe chůr. Proč ho nenecháš? Nenechá mě. Jsi nadržená. A se nedivím, že ti Jirka normálně z toho. Nezubej. Jo, žrata, podívej se. Hele. Jo, to má úplně. Hele, to, kdybys ty pohyby nezval tam. Jo, počkej, kdybys ty slehl. 7 ráno. Co? Já to mám radši po ráno. 7 ráno. Já to mám domluvený. 7 ráno, jo? Mám to domluvený. Jo, a kdy? Příští rok nebo to? Co? Jo, se přiznejte, mají to tady jenom na kameře. S tebou to mám. Co? Domluvený ten 7 hodin poměr. Se mnou 7 ráno. A s Berákem uděláme trojku, dobře. To nebude normálně to. Nejste. Jako, že mě bolí, že nepokoušu. Já nemukrádáš ostatní lidi. Prosím, jestli kradeš v obchodě, tak si kradeš v obchodě. Ukrádaj nás všechny, vole. Já bych si nevdal. To bych si nevdal. Řekni, jak dlouho se známe, spáně. Ale půl nechat se zavřít tu jednu. No, bože, tak jdeš.
Ježko, hlavně, ale jako, že lupík, vole, lupík, vole, viděl 15 letou holku, vole, že má za telefonem, za obalem má tisícovku. A dej mi telefon. Ale my třeba... Ježko, hlavně, jo. Ale ještě, že klasná. Ježko, hlavně, jo. Bejra. Super. Ne, bejr, bejr. Kolik vole znám. A kde jde jde? Ajajaj. Hanku lejdil Beránka. No, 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 podobný, podobný. Ještě jsi viděl i tam. Na sebletu, ale podobný. Jsi se tam chodil, že? Na sebletu, na sebletu. Jsi tam spál na dece? Na sebletu, oni jsou hodně podobný, z Volkrande. Já jsem si vždycky pán, já jsem si vždycky pán. Já si tě pamatuju z Kribiála, čerek teď ti znám. No, odputaj. Má to cenu? A už jde. Máš prostě dvojníka. Už jde. Už jde, už jde. Ale Alešku, ty máš asi dvojníka. Já nevím, koho tam viděl, čertý, koho viděl. No to je dvojníka, ne? A ty konce tam dělal, kdo já? A teďka ráno, vole. Chodil každý den okolo mě. Já ty vole. Já pravdu, hej, ty kupno. Jsem to byl rád a teď je to dvojník. Jo. Aha, tak díky bohu. A pak bude trojník, ne? To vůbec nevím. Pozor. To je zjímavé. Je, pojďme se. Nikdo mu nepomůže. Ne, hodně daleko. Kvůli ničemu. Prostě já si osobně můžu dělat, co chci, ale nesmím zasahovat do ostatních lidí. Jo. Chodilo kolo mě tam dělat kotle. Nemůže mi nikdo nic říct. Nemůžeme to nikdo nic říct, tak si mám sedu. To jsem si udělal ve svý rodině. Už říkaj veřejně, jsi to máme hodno. Ale vám se nic neudělal, nikomu nikomu nic neudělal. Hele ta deska. Hele ta deska. Krásná. To jsou třeba 500. Víš, co bych ti dal, jak na mě nezmoukla, ty Ondro. Mám nějaký nápad? No to se zkroutí jak... Jsem si nějaký hadry. Děkujeme. Je to vlastně... Ty jsi byl až tam? Jo, prvopoksaní lidi. Ale to podívej se na to. Ne, a ty, a ještě Jituška se to podívejte. To až uvidíš to video. Jsou to propochcení lidi. To je krásná deska, viď? Ale jdete někam to? Kam myslíš zase? On je v hajzlu. Jsem za tomu to dal. Jo. Je škoda. To je fakt nová, že jo? Tak můžu to z přívěsu. To je škoda, no. Tady zmokne, jak se by zvětšinu proutila. Tady prší, když já jsem. Veliká. Jestli máš nějaký nápad, kam by třeba použít, viď? Kam by si použil? Jestli máš nějaký nápad, kam by použít, viď? Tam mi zatím dáme, myslíš, nebo kam jsi? Až otevřeji nějak, jo. Abych to dal nový. Možná jo, viď? No, to se, hodí, jo. Ať je baráku. Ať je baráku. Co? Kvárka? A jak kdy není? Kvárka nepije. Tak mi napít rumu. Jdi mi napít rumu. Já? Tobě? Já nebiju rum. Je rum. Tobě láska, kdy napít. Víš, že to je? Já myslím, že to není. Ty komáři jsou hrozný, ty vole. Ty jsou hrozný, ty komáři. Jsou strašní tady. Jsme na jejich území. Jsme na jejich území, to je jejich území. Tam ta cestička nejhorší, parvenky. Ta cestička nejhorší. Ale máš svůj. Teď si dám. Já tě budu mluvit. Máš to. Ale že, a jak byl Libor ve vyhnanství, jak byl u té cesty, tak já jsem se, každý jsme se tam za ním snažili chodit aspoň na chvilku. Díl než 20 minut tam nevydržel. On no to, nešlo. Doufám, on že, nešlo. Že se poučil Liboros. Že to tam bylo na hovno. Jo, pro mě máš taky jednu. Jo, a druhou přesně zítra. Já jsem dobíl jsem stih. Co jsem stih? Díky moc. Tak. Velko, bude to kluk nebo hočička nebo vyčeta? Berou, ale dávaj za ní. Co? Jo, dávaj za ní. Jo. Bude to, když to bude hočička, jak se to bude jmenovat? Šmaré, prosím ty, to má. No to já bych taky to ne, ale každý do tebe a myslíš, že někdo si bere to. Šprcko si nebere, ne? Když máte soulož, bere se to někdo? No tak, to jasně se jí nebere. Ty vole, si bude další dítě. Ale nebo prsa babičky, no. No, možná ani. Jestli to bude to, zase těhotná. Už, kdyby jsi byla těhotná, už předem tu dítě. Víš, co bylo lepší, kdyby jsi byla těhotná? Potrat. Jo. Já jsem proti, ale bylo to lepší. Jak dopadne to dítě? Kurva, já jsem se těhotná. Víš, jak se to tady vystříkává, ne? Ale, ona se tady vystříkává, ne?
Za prvé, ale každý se tady vykropuje, ne, když máš prcku. Každý do tebe stříká, ne? Byl to logicky. Je to jedno, ale prácky nežere. Každý do tebe se vysemení, vole, takže to, to musíte chytit. To je bohle. Jo, prdele, máš jsi jíst tak dělat. To je prdele. Co jdeme do halizu, já to nemůžu být komára noc. Já nechápu, protože jde na gindu a neřekne se o... A dneska jsou ale si celkem v klidu. A dneska ty komáři jsou celkem v klidu. Ale chápeš, že ale se zdá, že budu ti 10 let. Cože? Co 10 let? Ty se snažil svojit dlouho, ne? Trvá o to dlouho, ne? Jo, 20 let. Já jsem se stal... My jsme se snažili hodit 20 let a vůbec se tady vystříká 10 lidí volá a pak to je v prdeli. Vidíš, žiláku, to je na hovno. A Jirka tě má furt rád, takže se ti to nelíbí. Pánku, nechoď za mnou, já jdu pryč, nechoď za mnou. Celý tím se si pochcaná, tam jsou hadry. Aleši. No. Zdáčí, je bingos. Je to hrozný, jak tady byla ty komáře, já jsem spocený, to je hrozný. Karka. Já vím. Jsme na jejich území. Já vím, tyjo. A ty, ty bažiny tady, víš, ty vole. Hrozný, víš. Jdeme, my jdeme, my jsme komáři se žerou. Jitušku, pojď sem nějaký kalhoty a přivěž mi se, máš se zadu nějaký mokrý. Ale nemám. Ale ty tam jsi ležel v mokrotě. No to jo. Tady jsi ležel v nějaký mokrý, to tam, proč tam je mokrý? To se tam něco vylilo asi. A tady jsi ležel v tom mokrým, tady se spuchcelo. Tady byla mokrá, proto to máš mokrý, no to je jedno, jdem. To je humus. Ne, tak nevadí, to je jedno, jdem. Ty komáři jsou hrozný, Jitušku. Ty komáři jsou hrozný. Ty komáři jsou hrozný, jdem. Je to mokrý, ale já nemám. Ale hlas si do toho, Jitušku. Cigara máš? Ale hlas si do toho. Budu mít tě vychlastovit, to bylo jasný. No, ještě tam je, ještě tam. To je jedno, já to nebudu. Pa, možná hodím ještě oko večer, jo? Lásku, uvidíme. Pojď, já už jdu do trapu. Já to nějaký zvládl, nebo roz? Ne, nebo v pohodě. Akorát jsem zase zadělal kutle, no. Ne? Jo, to je jasný. To celý, jinak sedí v pohodě právě. Klárka... Nemá žádný peníze, což je divný, je 400. Jo, utradila tady, no. Ještě si půjčoval jedno, zatím mám 400, až mi jednou řekne, že chce víc, tak mu tam všechno. No, zatím dobrý. On tak. Se bojí, on se tě bojí. Kdyby mu dal všechno, tak, je... tak dneska není nic. Ne. Nemá ani... Všichni by to vychlastali, no. Vyfetovali, všichni by se kroutili, dej mi litra, ti přinesu, co chceš. No, no, no. Ne, on, no. Se bojí. No tak to bude. Já to říkal, se bojí. To je vlastně těhotná, už se tam řešej. To je těhotná, to je největší masek zase v dějinách, tady vole. Tvoj ty vole. Další dítě, to je prostě, každý se do ní vysemenuje, že jo, to je jasný. Teď, ale kou to bude? Doufám, že aspoň je rozumná, no, půjde na potrat, ty vole. No to teda. Je to, já nemám jako potraty, nejsem pro. Já taky ne, ale... jako tady v tím, tady v tom, tady v tom, jak chudá dítě. Tak to je hrozný. Kde ona s tím bude s ním, nebo je těhotná na ulici? No. Schlastaná, světovaná, no, asi to se tu nemá, Mara. Ale když je, tak asi taky dá. Schlastaná, bude se vás s ním bolet, a dítě vole bude chlastat? Přes pověční šuru bude... Ale... úplně na káru, to je normálně, a ona mi říkala, je, ty jsi ožralej, furt na mě říkám, ty vole, já, ty se podívej na sebe, ty vole, ty je hotovo. Je hrozná močka, ty vole, je hrozná močka. Já jsem ožralej, jo? Ne, ona, že je hrozná močka. No, to jo, ne, ale ona mi to říkala. Ne, už jsem ani nebožil, ne, když zase necháme výhledově, myslím, že nechci za ty močky, tak ty vole. Co? Ona bez... Uděláme streamos ještě potom. Ona, že bude, pak nebude, pak bude, pak nebude, pak bude, pak vole, přiletěj, odletěj, vole. A říkala, že už to nedostala hrozně dlouho. No, tak to je pěkně, víš. Na chvíli ta močky se to prostě hnedka chytá. Hned, hned, ty se vole otali hned. To je nespravedlivý, vole. Je, protože lidi, vole, který normálně si to zasloužej. No teď my jsme se dostali 20 let, když Čenčátka tam už měla z toho nějak dobreku, nevím, co tam zase dal za hru, že jsme se snažili 20 let a když se to povede, tak to je prostě dar, dítě je dar, dítě, jasně. Dítě je, vole, potomek tady lidstva, vole. Já to je, se z toho snažil ty třeba, že? To... No, ty je to malinký človíček, to je malý človíček, který vole, se sám se nepostará o človíček a nevybere si rodiče, to je malý človíček. A tady ještě mám jednou rumu, já jsem tam udělal ještě jednu, ale už ty komáři srali. Ne, komáři mě srali, vole, a no, ještě byli všichni jako kaučko, ještě víc než normálně. Ne, jdem do hajzlu. Já jsem tam přijel z desku, jsem úplně z toho splavený, protože je hrozný dusno. Takže máme 6 time, teď nějak ještě vymyslíme, pak udělám asi 8 stream. Ty, ty máš komáři v autě, ty vole? No to je hrozný, vole, fakt to je hrozný, ty komáři. Já musím ujíždět normálně. Fakt to je ale potom jedou po mně, ne? To je dobrý. S tím smiju. Tak je. Napište do komentů, co si myslíte o těhotenství a Klárinka. Fuj, fuj, fuj. A něco na závěr, to je extrémně bros. Ani, tohle to už je fakt jako... To je dnes. Já zavolám, kde je. A jestli to tak já... Jo, Libor, to je paráda.
přestaneme.